Kulturní dům v Litoměřicích uzavřel tento týden seriál rozpustilých letních čtvrtků pro děti. Posledním zábavným podvečerem plným úkolů pod názvem Olympijské hry Asterixe a Obelixe. Jednalo se o poslední čtvrtek, protože příští týden už děti zasednou zpět do školních lavic nebo se vrátí do školek a na zábavné rozpustilé letní čtvrtky si budou muset počkat do příštích prázdnin. Poslední podvečer plný her si děti užívaly od začátku do konce. Tančili, hráli fotbal nebo soutěžili o rekord v udržení obruče krouživým pohybem kolem svého těla. Nejednou se do programu připojili i rodiče a tak se všichni přítomní dobře bavili. Ani tentokrát nechyběla trampolína a skákací hrad a také počasí se vydařilo na jedničku. Litoměřické děti tedy mají o důvod víc těšit se na další prázdniny.